jsou schovaní. Tam zákaz vjezdu, ty vole. Jej do piče. Moc do piče. Ježíš, ty si. Běž na to. Jo. Budeš hodinou mého videa. On zapomněl, že něco zapomněl. Máš červenou, ty píčo, tak uhni někam, ne? To je trubka.
No. Já to zkusím píchnout tam na to zasobování jak minule. Já vím, ale ty tentokrát nebudeš v autě. Ty můžou odtáhnout. To už mě kolena bolí, ale... No, hledáš kolo.